Ahojte, já jsem Barča, vítám vás u dnešního speciálního vlogu a dnešní vlog je speciální tím, že máme prosinec a já jsem se rozhodla, že by bylo fajn si vytvořit takovou vánoční náladu i tím, že pro vás natočím vánoční vlog, protože mi přijde, že posledních několik let jsem úplně neměla vánoční náladu. Přiznám se, že s Austinem spolu bydlíme už přes 2 roky a stále ještě nemáme vánoční stromeček, protože já jsem teda spíš zvyklá na umělý vánoční stromečky. Myslím si, že vám k tomu řeknu víc asi v zbytku tohohle vlogu. Každopádně, myslím si, že jako první by to chtělo se pustit do nějakého vánočního úklidu. Takový hodně hloubkový vánoční úklid už mám naštěstí za sebou, protože jak někteří víte, tak jsme rekonstruovali koupelnu a vzhledem k tomu, že prostě nejde ten zbytek bytu ochránit před tím prachem, tak mám šíleně hloubkový úklid už za sebou, protože po té koupelně bylo fakt potřeba hodně všechno uklidit a všechno vysmejčit, včetně vnitřku skříněk a takovýchhle věcí. I když já teda vnitřky skříněk uklízím několikrát do roka, protože většinou nejsou úplně spokojená s tím, jak mám rozložený věci po bytě, takže prostě všechno vytahám, uklidím a přeorganizuju několikrát do roka. Takže tohle to spíš bude takový povrchový úklid, ale trošičku si tady poklidíme, abychom se mohli dostat do té vánoční nálady a potom se vrhneme na nějakou výzdobu. Úklid máme jakž tak za sebou, teď už můžeme pustit do té výzdoby, byli jsme nakupovat, takže máme toho relativně dost, každopádně naštěstí se nám povedlo koupit úplně skvělej umělej stromek, protože vypadá fakt dobře a stal asi jenom 700. My jsme původně mysleli, že pořídíme třeba 120 cm, ale místo toho máme 160 cm, protože ten 120 cm byl 2x dražší, což mě úplně dostalo. Takže jsme si pořídili ten 160 cm, který si myslím, že nám vydrží tak minimálně dalších 20 let. U rodičů už máme umělej stromek taky strašně dlouho a já si upřímně myslím, že to je docela lepší, protože člověk nemusí každý rok prostě lítat zvlášť, aby hledal nějaký stromeček, který nakonec prostě úplně šíleným způsobem opadá, zapíchá se to všechno do koberce a všechno se to musí uklízet. Navíc nejsem úplně zastánce toho, aby se ty stromky, které byly ozdobený, potom dávaly třeba zvířatům do lesa, protože fakt nevěřím tomu ani sama sobě, že prostě dokážu z toho sundat veškerý ty háčky a všechny ty ostré věci dost na to, abych se nemusela bát, že si nějaký zvíře kvůli mě ublíží. To bych fakt nechtěla. Každopádně Austin chtěl ten stromek stylizovat do zlatý barvy a já si myslím, že to zvládnu udržet jenom letos, protože můj styl, který mám po své mamce, je asi takovej, že každý rok prostě koupíme pár nových ozdob, které mají úplně random styl, jenom protože se nám prostě v tu chvíli líbí a máme prostě rádi úplně totálně přeplácený stromečky. Já si myslím, že je hezký, když prostě člověk má ke každý z těch ozdob nějaký hezký příběh a asi se to víc hodí k těmhletím svátkům, než prostě koupit nějakou sadu
random ozdoba, kterým člověk prostě nemá vůbec žádný vztah. I když jako může to být samozřejmě hezčí, ale prostě já mám ráda připlacený stromečky a nevadí mi to. Každopádně jsme koupili adventní věnec, který by nám měl vydržet i na příští roky, takže doufám, že to v šuplíku zvládne. A shodou okolností mi Austin i moje mamka dali každý vánoční hvězdu. Takže doufám, že přežijou, protože oni jsou to tropické kytky a ty převozy v těch mrazech nejsou úplně ideální. Každopádně četla jsem, že aby byla takhle červená, tak je musí člověk prostě hroznou dobu zahřívat snad na 18 hodin denně do úplný tmy, aby prostě takhle zčervenala. Ale já myslím, že budu ráda, když vůbec v nějaký barvě přežije do příštího roku. Každopádně mamka ještě říkala, že bychom mohli letos si ještě nakupovat ozdoby, takže se obávám, že tím, co jsem teď nakoupila, ještě nekončíme ani letos. Už nám tady začaly přibývat ozdobičky sami od sebe, protože tohle je ozdobička, kterou jsem dostala od své kamarádky a Austin taky jednu dostal. No, takže jsme byli s mamkou nakupovat ozdoby a mamka byla tak hodná, že mi koupila pár ozdob. Mám takovýhle rozkošný zlatý a červený ozdobky, co jsou vlastně ve tvaru takových šištiček. A některý jsou matný, některý jsou lesklý, tak si myslím, že to bude takový jako hezký detail na tom stromečku. No jenže to není všechno. Mamka mi koupila ještě i větší ozdobičky a pak ještě největší ozdobičky. Takže máme takhle decentní koule. S tím, že když jsem to ukazovala Austinovi, tak říkala, že náš stromek bude mít opravdu koule. A ještě tam budu chtít dát něco. Austin chtěl, abych mu koupila kolekci, aby ten stromek byl jako jedlej. Až na to, že kolekci už neměli. Takže jsem zhodnotila, že bude fajn, když koupím tohleto a dám mu to prostě normálně na háčky a bude to moc toho stromku vlastně jíst a je to možná i jeho oblíbenější cukrovinka než kolekce jako taková. Takže budeme to mít jako vlastně takový sněhový kuličky na stromečku. Takže teď půjdu ten stromeček dozdobit, uvidím, jak se nám to tam bude vejít všechno a doufám, že ten výsledek bude vypadat nějak normálně. Mám teď chvilku, takže se pustím do balení dárku. Doufám, že mi sem nevběhne ostat, protože budou balit dárky i pro něj, takže vám se nenatočím úplně všechny, kdyby náhodou jsem tady ten vlog podíval dřív, než budou Vánoce. Cukroví jsem naštěstí řešit nemusela, protože moje mamka s tetou a sestřenkama si navzájem vyměnili cukroví a dali mi z toho část. Jak můžete vidět, máme tady docela dost různých druhů a všechno je to dost dobrý. Tohle je třeba nepečená roláda, tady máme nějaký perníčky, vosí hnízda, pusinky, linecký, všechno možný tady je a všechno to je fakt dobrý, takže jsem ráda, že tohle to pro nás udělali a že jsem nemusela pít něco zvlášť. Štědrý večer už se nám blíží, takže už tohle video pomalu ukončíme a já doufám, že vám přineslo aspoň trošku tu vánoční náladu jako mě a taky doufám, že mi tady zanecháte like a nějaký hezký komentář a že se uvidíme u dalšího videa. Ahojte!